Tak hodnocení. Tyhle zápasy jsou takový těžký, nechcete dostat gól, ten první, že jo, protože potom jste to asi viděli, jak to potom vypadalo. Bohužel jsme ho dostali a my jsme se snažili dobývat jakoby Zlín. Na můj vkus jsme žádný úplně 100% šance, si myslím, že neměli, až na to třeba hlavičku Hřezny, která šla vedle. On Zlín měl nějaký šance, většinou z nějakých breaků a nakonec jsme dali gól, no, takže já si myslím, za mě teda, si myslím, že ten bod můžeme být rádi, že ho jakoby máme. No. Kučochář z Mladé fronty, já se chci zeptat, který z těch zápasů byl podle vás klíčový, který byl třeba nejtěžší? Možná tam byl jeden ze štěstí, kdy jste byl u tyčky a ten rohra s Dráškou vlastně mířil tyčce, trefil vás? To je těžký říct, který byl nejtěžší. No. Asi tenhle, jak říkáte, já ani nevím, jak jsem to jakoby chytil, já jsem se otáčel špatně, řeknu negolmansky, kdybych se otáčel obráceně, tak podle mě to je gól, takže já jsem se otáčel jako do brány a ono mě to trefilo někam do lokte, takže spíš bych řekl, že jsem měl dneska velký štěstí a tohle byla taková ta šance, která to jenom potvrdila. No. A ten souboj s Kozákem, trvalo to docela dlouho, ta akce, postupovala? Tak ono s ta balon šel sám a co já jsem se vždycky učil, takže on je pod tlakem, já ne, že jo, takže já můžu akorát počkat, čekat a on musí něco předvést, no, takže z tohle jakoby nějak vycházím a už jsem viděl, že nemohu, už sotva běžel, takže jsem se snažil prostě netypovat a prostě ustát a nakonec on vystřelil za mě špatně a já tam měl nohu, no. Vás to trefilo, nebo jste udělal základ? Tak v tomhle už je těžký, když ten hráč běží, tak si to navádí jakoby na pravou, většinou to obstřelou na zadní, ale říkám, už on byl unavený, běžel, on tam nějak doběh a pak to dal prostě placírkou, no já nevím, jestli jsem to nějak vykopnul hodně tou nohou, ale snažil jsem se pohlídat spodek hlavně, aby mi to nedal po zemi, protože říkám, když je člověk unavený, tak potom zvedat balon ještě, není to úplně jednoduchý. No. A říkal jste si, když vlastně jste přečkali tolik těch vyložených lidských šancí, že teda nakonec by za to měli být potrestaní a že ten gol přijde, musí přijít? No, tak jasně, no, tak vždycky je to takový složitější, my jsme dostali třeba na 2-0 nebo víc, tak bylo by to prostě těžký ten bod nějak získat, no, takhle to bylo 1-0. Dokud podle mě ten tým nedá ten druhý, takže tak jsme pořád měli nějakou šanci ten gól dát a nakonec máme Řezňu, no, tak dal gól, no. První 20 minut bylo ticho, mělo to být asi teda podle transparentu odveta za středu za pohár, jak jste to vnímal? Tak já nevím, ticho, já jsem to také nevnímal, já se soustředím na zápas, pro mě tohle, jasně, když tam je atmosféra jakoby lepší, tak se hraje líp, jasně, no, když je ticho, říkám, pro mě to je takový, že já fakt se na to nesoustředím, no, tak jestli to byla nějaká odveta nebo ne, samozřejmě nás mrzí, že jsme vypadli z poháru, mohl to být nějaký úspěch, ale myslím si, že na konci sezóny bude důležitější, aby jsme se zachránili, i když by to měl odnést právě ten pohár. No. Jak moc je tak důležitý, že se Zlín po ty 3 body na vás nakonec nedotáhl? Jo, teďka jsou v kabině všichni zklamaný, chtěli jsme 3 body samozřejmě i za ten pohár. Ale já si myslím, že je důležitý, že se k nám nepřiblížili, že jsme vlastně tam nechali na ten stejný bodový jakoby rozdíl. Takže já si myslím, že za tohle můžeme být rádi, no, to, že dneska na hřišti to vypadalo, že to není za 3 body. Bylo to potom těžký, no, jak jsem říkal na začátku, dostat první gol s takovým soupeřem je pak složitý něco s tím dělat, no. Bavili jsme se o tom, já nevím, to bylo strašně daleko, asi bude připsaný Řezňovi. Jasně, tam už potom byly dlouhý balony a snažili jsme se tam nějak dostat, no, tak zaplať pámu, že se také povedlo, jestli to dal Ševa nebo Řezně, to už asi to bojovat, no tak má hodně gólů, tak proč by ne, že jo?